Ahoj, já jsem Káča Elhotová. Hraju za ZVVZ USK Praha. Křídlo. Když se blíží nějaký svátek narozeniny nebo Vánoce, tak prostě hrozně ráda pro ostatní vyrábím. Vyrábím dost často i pro sebe, ale pak změním názor a někomu to věnuju. Takže mám doma pár kousků, co jsem si sama vyrobila, nebo třeba v dílně Maříš si člověk může vlastně zakoupit nějaký jako ten polotovar, pak si ho nabarví nebo do něj vyreje a on se vypálí vlastně, takže doma mám takhle misku třeba. Tohle bylo pro mě jako jeden z nejlepších dárků, jako jít si něco vyrobit. Já jsem tak pátrala v paměti, kdy asi jako jsem k tomu začala mít nějaký vztah a myslím si, že to vzniklo na základní škole, kde jsem začala chodit na keramiku, mamka mě dala na keramiku a na flétnu teda mimo jiné. A keramika mě moc bavila do té doby, než nám učitelka řekla, co máme přesně udělat a jak to máme udělat, takže kreativita od té doby nula, takže od té doby prostě jsem si řekla, že to pro mě nemá význam a právě tohle je skvělý, že do každého toho výrobku člověk dá něco ze sebe, dá tam svou fantazii, takže tohle mě na tom baví. Poslední dobou si užívám tavící pistoli, protože jsem na to přišla až teď nedávno. Takže prostě nakoupím různé komponenty a můžu to vlastně dekorovat na cokoliv, protože ta tavící pistole je vlastně odolný materiál, který to asi všichni znáte, že se roztaví ta hmota a když se to na to dá, tak to pak zaschne a perfektně to drží, takže tohle já si moc užívám. Můj záměr teď je vlastně, už jsem si koupila dřevěný rámeček, zkusím tam udělat nějaký pozadí a naštelovat tam ty komponenty, co jsem koupila. Bude to s vánoční tematikou, protože se nám blíží Vánoce, takže budou tam různý stromečky, vločky, možná i andělíček nebo sob, takže bude to v červeno-zelený barvě, takže typicky vánoční. Pro mě je skvělý, že se podařilo udržet ten tým z minulý sezóny, takže my jsme plus minus ve stejném složení. Tohle je hrozně důležité, aby ty hráčky se jako sehrály. A mám velkou radost z toho, jaký styl basketbalu hrajeme, protože my úplně nemáme na to, aby jsme hráli nějaký delší 5-5, ale je to o tom, že dokážeme hrát rychle dopředu a z tohohle mají nebo má většina těch týmů obavy. Takže my se můžeme vlastně pyšnit jako rychlou hrou dopředu, což já si nepamatuju, že bychom někdy takhle a za tu dobu, co jsem v USK, takhle rychle hráli dopředu a většinou rozbíjíme vlastně tu obranu soupeře tímhletím. Takže myslím si, že pro fanouška i hodně atraktivní z toho basketbalu a mám z toho největší radost, co jsem jako měla. Fanděte nám!